Čau a díky. Hele, Čapito, tamhle je hotýlek, zavři se tam a šmitec. Ahoj, Boro. Nechceš vzít ten kufr? Ne. To jsem si mohl myslet. Bude to k dolům Rosling Raymond. Jedem. Já chci tam, kde je Kiru. Teď budeš se mnou a budeš sticha, nebo se zblázním. Tak se zblázníš. Ta se ale hodně pitomně chechtá, viď? 3 gumy v tahu. Vy jste moc těžký, pane. To fáro je stavěný jenom na 4 lidi. To je pořád blbek náražek na mou váhu. Kdybych vážil míň, tak by praskli jenom 2 nebo co, jednu rezervu máš sebou, tak od co neví, jde to na stejno. Co s tím provedu? Zdravím tě, jedu do Rosling Raymond, co ty? Taky. Fajn. Díky za svezení. Tak.